Tak. Já bych poprosil na ustanovujícím zastupitelstvu v rámci ustanovování členů kontrolního výboru z vaší strany, že byste se rád vyjádřil na konci k tomu, proč vlastně byl ponechána většina kontrolních výborů koalici a na opozici, jako je to standardem pro ostatní města v České republice. A to nezaznělo, protože pokud to vaše vyjádření mohlo zaznít teď. Tak, nejdřív musím říct, že to, co jste formulovali, váš názor není to standardem. Standardem je zákon 128 2000 zákon o obcích. Jo, to je standard. Standard znamená nějaký papír, kde je to napsáno zvaný zákon, standard. A jestli je to úzus nebo obvyklý stav, že nebo taková morální nějaká záležitost, tak to je možné. To neříkám, že není pravda. To bývá. A teď se mě ptáte, proč nemá opozice většinu kontrolní výboru. Čemu jde vlastně to bylo? Jasné. Řešení nebo odpověď zní takto. Věc není v rozhodnutí jedné osoby, ale ve skupině účastníků. Tou skupinou je skupina lidí zde sedících, který v přípravě teda těchto všech následujících aktů, co byly zastupitelstva a dimenze těch výborů, si to odhlasovali a shodli jsme se na tomto posudu. Tomuhle, třeba to budete teď považovat, že si mám legraci, ale tomu se říká demokracie. My jsme si o tom hlasovali. V tomto hlasování jsme si odhlasovali i takto, my jsme to chtěli, s přihlédnutím volebnímu výsledku. Ten volební výsledek je určitý a my jsme takto se nastavili. A protože nenastali v průběhu vyjednávání žádné mimořádné příznivé okolnosti, které by nás tomu přivedly, udělat tento velkorysý krok, o něm si myslím, že je velkorysý určitě, tak jsme si to odhlasovali a to je výsledek. Já lepší vysvětlení nemám. A dokonce si myslím, že by se na celé věci nic nezměnilo, kdyby, nebo doufám, že by se na celé na fungování výboru nic nezměnilo, kdyby to bylo podle vašeho názoru. Ale některé neblahé skutečnosti z minula mě vedly k tomu, nebo nás vedly k tomu, že jsme prostě takhle rozhodli. To bylo speciálně působení Jiřiny Krtové v roce 2012. Takže my jsme si to prostě, ale není to to podstatné. Je to podstatné v tom, že jsme se takto dohodli a takto jsme si to odhlasovali. Jiří. Vzhledem k tomu, že to bylo není a zaznělo to její jméno, tak proč? Proč? Ano. Tak možná proč, ale spíš já na to rozhodnu odpovím. Jestliže vás někdo kontroluje a má na vás požadavky a vám to vadí, tak to není problém, to je přece svý. Tak já na to odpovím konkrétně. Vidíte, že jsem jeden let nevyjadřoval nějaké, jako otevřeně nějaký odpor nebo prostě nějaký špatný prostě výpady proti koníku, to jsem nedělal. Ale stalo se, že v té době, těžko si to budete tak pamatovat, jsem mohl velmi dobře, to bylo zrovna v situaci, kdy rezignoval inženýr Zajíc. Takže jsme dohodu politickou udělali to, že jsme se prostě dohodli na to, že vy jako ODS jste konstatovali, že podpoříte tuto systému, tuto systému zastupitelstva. A výměnou za to budete požadovat předsednictví kontrolního výboru. To jsme samozřejmě souhlasili, protože jim asi všechno odvalo. A v zápětí se jakákoliv chyba vysoce kvalifikované účetní, a taky tady vedení, protože si to zeptejte paní Majterinové, projevila ostrý šikaně paní Majterinové. Byly to většinou účetní ví, že není to 100% a formální chyba se může stát. Ale i kontrolní orgány, když přijdou na tuto kontrolu, třeba finanční úřad, tak mají nález, dají nějaký návrh na dobu, na odstranění nedostatku a tenkrát jsme s tím měli velký problém. To byla ta jenom. Já bych to řekl detaily. Teď tady máte pravdu. Teda, ale já vám musím říct, já bych to říct. No. Mě za 22 let šéfování bance, finanční úřad, nenašel jedinou chybu. Ale my jsme rádi, že jste tady tím pádem. To je pořád. To se stalo.
Já to upřesním, že takže to správně byla pravda, ale bylo to úplně jinak. Bylo to tak, že se udělá kontrola a kontrolovaný má právo se vyjádřit. Vyjádření bylo asi na dvě stránky, všechny ty výsledky té kontroly byly naprosto jasně, jasnými argumenty vyvráceny. A ona přesto na to nereagovala a přednesla tu zprávu na zastupitelstvu v té původní verzi. A vůbec nereagovala na zastupitelstvu, že tady proběhla prostě vyjádření kontrolovaného, kde se to všechno vyvrátilo. Já jenom, protože opět tu není Jolana, tak si jenom dovolím konstatovat, že samozřejmě ti dívky nesměřovaly vůči, nešikanovaly paní Majdenejovou, ale dívky směřovaly vůči způsobu, který města, které se samozřejmě to nám způsobem ukrážilo, nějakým způsobem, ale jednotlivým prosímce pracovat. Pojďme. Není to podstatný, teď já jsem se snažil pan učení, nebo Romanu Šeholvi tedy, pro mě asi to tak musím jako odzvykat, vysvětlit na tvůj dotaz nebo na váš dotaz prostě, jak jsme rozhodovali. To je ten postup. Já díky, jenom bych jenom jestli ještě můžu, že vlastně jsem pochopil, že byste vnímali přenechání kontrolní výboru jako velkorysost, tak bych jenom uzavřel ty kůže, abych to vnímal jako právě.